výstava Radka Pilaře k 90. nám nedožitým je retrospektivní, takže tu máte možnost vidět rozmanitost jeho práce od malby, grafiky, ilustrace až po to jako práci s videem. Galerie Villa Pelé působí už 7. rokem v těchto místech a celou tu dobu se věnujeme mapování současné české výtvarné scény s orientací na ilustraci, animaci a kresbu. A je nabíledni, že Radek Pilař jako významný český ilustrátor, animátor a filmař patří do plejády jmen, jako byly Daisy Mrázková, Jean-Jacques Sampé, Renata Fučíková. Na výstavě se mi pracovalo dobře, protože Radek Pilař jako osobnost je fascinující v tom komplexním záběru vlastní práce. Veřejnost bude znát samozřejmě nejvíc ty realizace pro animovaný film, pohádky, večerníčky, knihy, ale současně je to klíčová osoba pro rozvoj českého videoartu 80. let. No, vzhledem k tomu, že spousta těch obrazů vlastně máme ve svých domácnostech, tak je velice zvláštní a zajímavý vidět i v takhle reprezentativní podobě, v takovémhle krásném prostředí. A vlastně si uvědomuju, že můžu to dílo vnímat opravdu jako návštěvník zcela a plně. Takže tady to je vlastně výborná příležitost si to dílo vychutnat. A pro mě bylo možná mnohem zajímavější tu výstavu chystat a procházet ty archivy a vlastně v podstatě znovu objevovat některé tátové věci, které byly hluboko, hluboko v archivu, hluboko v šuplíkách. Když já jsem byla dítě, tak to bylo v temných dobách normalizace a vlastně jeho postavy a jeho kresby, které doprovázely moje oblíbené pohádky, mě fascinovaly. Fascinovala mě jeho barevnost, nespoutanost, taková zvláštní drzost, ale která byla hrozně příjemná, která pro mě znamenala závan svobody a to cítím pořád z jeho díla. Radek Pilař, to je moje dětství a moje prostě dospívání, vybaví se mi večerníček a prostě samé hezké věci. To, že on vlastně, jako bych řekl, pionýrem videoartu v České republice nebo v Čechách, tak to je pro mě novinka. Vlastně i ta plátna, barevná plátna, co jsou tady v přízemí, tak to je pro mě novinka. Myslím si, že to je vlastně jako velmi zajímavý, když vezmete autora, který je známý z nějaké úzké výseče a vlastně to dobarvíte tím vším, co on dělal ostatního. Tak prvotní nápad přišel někdy zhruba před rokem, nebo více než před rokem. Jednotlivá jednání nebo vůbec domluvy s rodinou, sehnání kurátora, správných lidí, jako je architekt, scenograf, tak trvala několik měsíců. A ty intenzivní práce, jako je třeba instalace, tak ty probíhaly 3 týdny. Dohromady ta práce na celém projektu trvala víc než rok. Asi největší výzvou bylo sehnání správné techniky a správného dostatečného počtu techniky, jako jsou televize, monitory, nové monitory, i dobová technika. A s tou byla výzva asi největší, protože jsme potřebovali sehnat správná zařízení, aby jsme ty analogové večerníčky a stará videa převedli do digitálního formátu, aby jsme se na ně mohli podívat. Největší výzvou je technická náročnost té výstavy, že tady je velmi mnoho vlastně nějakých monitorů, technologií, zobrazovacích zařízení od malých tabletů po velkoplošné obrazovky a tohle všechno vlastně rozchodit tak, aby celou tu vlastně Pilařovou práci v pohyblivém obrazu ve všech možných fazetách, tak jsme mohli představit, tak to byl asi vlastně ten nejnáročnější úkol. Naším hlavním záměrem bylo uspořádat takzvaně rodinnou výstavu. I proto začínáme v říjnu a končíme v lednu, takže tak trošku bojujeme o vánočního a novoročního návštěvníka rodinného typu. Máme připraveny speciální programy i pro školy, i pro samostatné návštěvy dětí. Výstava není jenom retrospektivní, je taky rodinná, takže neváhejte vzít sebou i děti, včetně těch nejmenších, taky si tady užijí spoustu zábavy.